A mám pocit, že tohle video bude jako extrémně rozkouskovaný, nekoherentní. Bude to taková jako jedna velká mozaika a koláž z toho, jak jsem se prostě z Erasmu zase vracela do normálního života. A ono samo o sobě tohle téma prostě není nějak jako strukturovaný, takže jestli vás to zajímá, tak vás zvu k tomu se podívat. Včera jsem se vrátila z Itálie, spala jsem 14 hodin, pořád mi to nestačí, jsem hrozně unavená. Protože předtím tu noc jsem nespala, protože cesta byla taková poměrně logisticky náročná. No a teď mám pár dní na to, abych si nějak dala život zpátky dohromady a otransportovala se zase směrem na kolej, kde budu pokračovat v letním semestru na svý domácí univerzitě. A proč to točím, když právě vypadám jako unavený kus hadru? Protože si myslím, že to pořád nějak patří do té mý cesty, kterou dokumentuju. A zároveň mě baví sledovat videa, které jsou typu Getting my life back together. Něco v tom smyslu, že z absolutně chaotické situace se dostáváme do situace, která vypadá nějak trochu líp, což je doufám i můj případ. Takže si to musím vybalit, sednout si ke kalendáři, zorientovat se v tom, co se vlastně děje. Mě napadá, že se možná ptáte, proč mám takový jako random diář. Protože to není normální vytištěný diář, ale je to prostě sešit, kde jsem si nakreslila ty linky a napsala všechny data z toho celého roku. Dost lidí mi říkalo, to je hrozný práce, to psát ručně, to je jako hloupost, ale pro mě to svým způsobem i nějaká taková jako meditační činnost, že si vždycky prostě na začátku toho roku nebo nějakého dalšího období, kdy potřebuju ten nový kalendář, sednu a prostě ručně si zapíšu každý ten den a vede mě to k nějakému uvědomění, že prostě tolik dní opravdu bude a že vlastně každý ten den je svým způsobem nějaký jako důležitý. A pokud nemám prostě 3 sekundy na to, abych prostě napsala, že je to pondělí třeba 4.3., tak je něco špatně, když ten den je přece sám o sobě tak strašně dlouhej a já vlastně bych jako ani nevzala v potaz, že existuje. Mám z toho takový pocit, že mám víc kontrolu nad svým časem, ale ne jako, že bych mohla ovládat všechno, co se uděje, ale že mi život nějak jako neprotejká mezi prsty. To spíš prostě nějaká taková jako filozofická otázka, emocionální, prostě, že na ty důležité věci čas je, jenom je potřeba si ho vyhradit a záleží, co je pro vás důležitý. A když by tohle někdo viděl jenom jako prostě ztrátu času, že to musí vypisovat, tak ať to nedělá, je to zbytečný. Ale já to vidím jako čas k zamyšlení se, jaký ten rok asi bude, jak ten čas asi poplyne, co bych si třeba přála. A nemusí to být věci, které bych pak jako někam vyloženě psala, jako nějaký wishlist, ale prostě jenom to tak jako zprocesovat. Další den. Právě asi probíhá nejrychlejší palení v mém životě, protože mám třeba 3/4 hodiny, možná 30 minut, než musím odjet. A tady v tom kufru je kuchyň a taková nějaká jako všeho chuť. Tamhle za dveřma už mám připravený další kufr, kde mám oblečení. Zajímavý na tom je, že to jde už poměrně rychle. Já nevím, kolikrát už jsem se teda takhle balila, abych prostě celý svůj život narvala do krabiček a do kufru a prostě přesunula se z jednoho místa do druhého. Ale jako je to o tréninku. Čím více člověk dělá, tím je to snaží. A no, takže musím pospíšit. Tak jsem na koleji po různých peripetích. Můj pokoj někomu udali, protože jsem nepřijela dostatečně včas podle jejich měřítek, takže jsem prostě na nějakým náhodným pokoji s nějakou náhodnou holčinou. Jsem extrémně vystresovaná, unavená a všechno. Tady kousek u budovy vykácali nějaký lesík, že se tam jako dá jít, že už tam není jenom křoví.
já jsem z toho neskutečně nadšená. Prostě od té doby, co jsem se vrátila do Čech, tak je to vlastně moje první nějaká procházka lesem. A prostě to je takový jako bahnitý rybníček tady a kvetou tu kočičky. Zdravím vás z dalšího křoví. Já jsem vlastně non-stop teďka zalezla v nějakém křoví. Jsem byla pozorovat straky. Teďka, když jsem se chvilku procházela Plzní, tak já mám pocit, že se prostě procházím lázeňským městem. Tolik zeleně tady všude a takový ticho neskutečný. Tolik prostoru. A zároveň jsem dneska měla litografii. Hrozně jsem se bála, že prostě nebudu nic stíhat, že na mě někdo bude zlej, že jsem tady zase pozdě, prostě jak jsem zvykla, že mi to zatím dávali skoro všichni docela dosežrat. Takhle byl to jako přesný opak. Litografie naprosto boží, profesor naprosto boží, práce je volná, takže jsem začala zpracovávat jeden obrázek moře, který mám z Erasmu. Mám vlastně pocit, že jako Erasmus byl naprosto šílený, ale že jsem si jako přinesla dost materiálu, po který můžu postupně teďka zpracovat. A teď, že konečně se snad dostávám do toho nějakého klidového stavu, kdy vážně ty věci můžu začít tvořit, že už to není jako přežití, ale ožití. No. Takže obdivuju přírodu, na koleji taky dobrý, jsem teda ve sdíleném pokoji, ale tak, mám pokoj, to je hlavní. A jak jsem jako říkala, že snad se z toho šílenství dostanu k nějakému jako lepšímu stavu, tak myslím, že se to pomalu děje, ale bude to trvat dlouho, než se nějak jako úplně jako dobiju baterky a tak.